V úterý 6. listopadu roztančila sál multifunkčního centra Vánoční prodloužená. Úterní taneční se už pomalu chýlí ke konci. Dámy a pánové zvládají kroky a variace standardních i latinskoamerických tanců jsou sehraní a na parketě vládne pohodová atmosféra. Už se nemusí jen učit, mohou si i hrát. A to je právě ten pravý čas na druhou prodlouženou. A přestože je teprve první polovina listopadu, druhá prodloužená byla laděna vánočně a multifunkční centrum ožilo na jeden kouzelný večer vánoční atmosférou. Dívky přišly oblečené většinou v červených nebo zelených dlouhých šatech a nešetřily podobně jako chlapci vánočními doplňky. A protože k vánočním svátkům patří kromě mnoha zvyků a tradic i dárky, tak ani ty na slavnostní vánoční prodloužené nechyběly. I taneční mistrová Michelle se svým partnerem Petrem přišly nejen svátečně oblečení, ale i naladěni na vánoční notu. Úterní lekce začala ladným valcem pro rozehřátí, pokračovala svižnou polkou, kterou vystřídali cha-cha, tango, jive, valčík, country, disco a opět nechyběl ptačí tanec, který se osvědčil v minulé lekci. Učili se i nový tanec mazurku, která se tančí na závěr večera. Předávání dárečku vystřídal tanec rodiči, kteří si ho prostě nemohli nechat ujít, a co by to bylo za taneční, kdyby v nich chyběla kradená polka. Ta opět pobavila jak samotné tanečníky, tak i početné publikum. Multifunkční centrum bylo tentokrát zaplněno do posledního místečka. Taneční klub TKG Hlinsko ve svém precizně nacvičeném přetančení představil nejen tango a sambu. Po celou dobu čekal tanečníky i jejich doprovod fotokoutek Radka Pavlíka, který byl v obležení od začátku až do konce. Fotky rodin nebo skupinek spolužáků ve slavnostním oblečení jsou tou nejhezčí památkou na dobu tanečních. Prodloužená rychle utíkala, než se tanečníci nadále chýlila se ke konci. A aby dámy věděly, jak náročné je nejen tancovat v pánské roli, ale i v pánském oblečení, mohli si to vyzkoušet, podobně jako se páni snažili o ladné krůčky dám. Následoval další tanec rodiči, přidávali se i další návštěvníci a spousta se jich trouflo i na tanec evokující naopak letní a prázdninový čas na temperamentní makarenu. Romantická a zároveň veselá taneční prodloužená byla nádherná, jen příliš rychle utekla. V příští lekci čeká dámy a pány soutěž a v pátek 17. listopadu závěrečný ples věneček.